Budeme mít do hodinky hotový. Tak, online rally, máme tu. Bylo nějaký raid Benji, Benji 112. Tak vítejte tady. Hej, hej, hej. DTR. Best historic rally in the world. Ale password je ruchý. Beru impréca. Oh, Benji, it's okay, I can speak English as well. So, enjoy. We are running our championship from time to race. That's our Czech group when we race. So enjoy. Check. Yeah, today we are trying our new co-pilot, how is it? The one who sits next to you. And our member of our community did a new Czech voice, and it's great for us. So this is our second round of the TTR Historic Cup, and I'm gonna be the first one on track because this round just started 6 minutes ago. So enjoy. Kluci, to byla taková anglická vsuvka a vy si to taky užijte. Ale možná, Jacku, budeš mít zakázku v angličtině ještě. Maybe Benji, try to spam Jan Čechovský, and maybe he will do English version as well. You never know. Přeju hodně štěstí, ale doufám v menší zaváhání. Já doufám, že tě zklamu, Falko. Go. Do fíku nepřivolávej to. Žádný stromy tam nejsou, tady vidíš tam nějaký stromy, prosím. Tak let's go. 3, 2, 1, 150. S tím posloucháním mám problém, jo, občas. Pravá mírná, 50. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha, krátká, levá 4, zúží, do, pravá 1, 50. Pravá 5, 50. Bacha, levá 6, pravá 3, zúží, yes. Levá 2, nezvěř, do, pravá 3. Levá
4, utáhne přes horizont 150. Bacha, pravá 2, utáhne, pravá 5, utáhne, dlouhá, zúží. Do, krátká, levá 4, levá 6, dlouhá, stromy. Utáhne. Tak jsou tady stromy. Bacha, pravá 2, zúží, do, levý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, levá 2, 120. Bacha, pravá 3, zúží, do, levý vracák, dlouhá, do, pravý vracák, 60. Bacha. Levá mírná, pravá 2, utáhne, do, levá 3, 140. Retarder zleva, utáhne, 60, bacha. Pravá 3, přes horizont, pravá 2, zúží, do, levá 3. Cíl, dáme to ještě jednou. Yes. Tak trošku jsem to, trošku jsem to dal na jistotku, bych hlavně dojel teda. Děkuju, vidíš ty brďo, ty tady máš zakázku rovnou. Nice work. Ale já bych se tomu vůbec nebránil. Mezinárodní spolupráce, vůbec bych se tomu nebránil. Yeah, we played Dirt Rally 2 as well. We did some championship, but Richard Burns is better for us. More of a sim. We like it. Tarmac in Dirt Rally isn't really, really cool. So it's maybe better everywhere. Tak jo, hele, dvojka. Let's go. 3, 2, 1, jeď. Levá 3, dlouhá. Konec utáhne. Přes horizont. Pravá 4, 80. Pravá 3, utáhne. Přes horizont. Levá 2, neřeš, 150. Pravá 2, dlouhá, utáhne, 60. Levá 3, 200. Skok, 250. Levá mírná, 140. Levá 5. Levá 3, utáhne. Pravá 4, mínus. Přes horizont, stop. Pravá 4.
pravá 5, dlouhá. Horizont, bacha, velký skok, levá 5, levá 4, nezeš. Klid, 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 klid. Pravá 4, nezeš, levá 3, pravá 2. Přes horizont, levá 4, 80. Pravá 4, krátká, skok, levá 5. Přes horizont, 140. Pravá 5. Levá mírná, dlouhá. Brzdím, skok, dolů, pravá 5, zúží, 160. Pravá mírná. Velký skok, levá 4, 150. Bojím, bojím. Velký skok. Pravá 5, stop. Levá 5, 200. Pravá 4, stop. Přes horizont, levá 5, 120. Pravá 4, zúží. Levá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3, utáhne. Pravá 1. Pravá 4. Levá 3, stop. Pravá 3, nezeš. Levá 5, dlouhá. Přes horizont, do, levá 4, pravá 3, zúží, bacha, bacha, levá 3, most, 120. Přes horizont, do, pravá 5, nezeš, 120, bacha, velký skok, levá 4, utáhne, přes horizont, pravá mírná, pravá 3, zúží, levá mírná. Horizont, stop. Teď tam není kámen, ty vole. Pravá mírná, 140. Pravá 5, horizont, stop, bacha. Brzdí levou, do, přes horizont, do, levá 5, levá 2, plus. Přes skok. Pravá 4, levá mírná. Klikaté. Horizont, bacha, bacha, drž se vlevo, levá 3, utáhne. Skok, pravá 5, dlouhá. Levá 4, dlouhá. Cíl, dáme to ještě jednou. Jasně, dáme to ještě jednou, protože v šampíku je to dvakrát. Jo. Tak co? Já jsem teď nedával chvíli pozor, domluvili jste nějakou spolupráci? Ty brďo, jste to tady fakt domluvili asi. Děkuji určitě, hele. Já bych vůbec jako to, abych vůbec nemál. Hele, podívej se na to tady, je to stálo, já nevím, dva streamy. Tady bys to udělal to samý v angličtině, dostal to mezi tu komunitu, tak v té angličtině máš mnohem větší jakoby záběr ještě, než v té češtině, že jo? No vidíš, nenapadlo tě to a přece se najde.
A, ah, jsem to odklik. Nebyl. Nevadí. Přesně tak, Falku, jakoby tak... Ale něco... Něco to... Někam se to dostane do nějaký komunity a... Nikdy nevíš. Někoho zaujíme tvůj zpěv třeba prostě, nebo něco. Ty nikdy nevíš prostě. Nebránil bych se tomu vůbec. Favorite rally car? This one. This historic Subaru, that's the one. I'm a Subaru man, so... Pounin Pouhia. Chcete to vidět? Nic jiného mi nezbývá už ani. And so Benji, how do you like this voice? I know you don't understand, but how do you like the tone of the voice and things like that? Málo důrazný v jedné lince. Radio effect. Yeah. We try to do the radio effect to be balanced, so it's not disrupting you, but you have some effect, but I think it's just right this way. So I'm glad you like it. Nic, hele, nebudu to prodlužovat. Jdeme na tenhle ten maraton. On in pouhý a maraton. Let's go. Jo, hele, s tím, že to říkáš rychlejš, to je pravda. Já nevím, jestli to je tím, že to jakoby říkáš rychlejš, nebo jestli máš ty soubory tak jakoby správně jako useknutý. Víš, jestli třeba v tom původním není nějaká jakoby ještě v tom souboru třeba stopa, kde je prostě jenom jako to ticho třeba, než jako by to přepne na ten další, ale tenhle ten tvůj hlas jako by tam toho stihne nadspat prostě víc. To je taky jedna z věcí, kterou jsem tam psal a která je fajn. Jo. Tak, jak píše Falko. Tak jo, jdeme na to. Panděte. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, dlouhá. Horizont, do, pravá mírná, pravá šep, skok,
horizont, jo, levá 5, utáhne, jo, levá 4, přes horizont, bacha, ostrá brzda, pravá 2. Pravá mírná, dlouhá, přes horizont, skok, brzda, levá 3, přes horizont, pravá mírná, 160, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, přes horizont, jo, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší. Pravá 5, přes horizont. Levá 6, přijízdí, přes horizont. Pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, přes horizont. Drž se vlevo, skok, jo, brzda, pravá 3, přijízdí, přes horizont. Drž se vpravo, skok. Pravá mírná, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, přes horizont, skok. Mírná, dlouhá, horizont, jo, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, přes horizont, skok, levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, přes horizont, rozšíří, skok, pravá 5, levá 5, přes horizont, pravá 5, pravá 4, levá 5, skok, drž se vpravo, pravá 5, jo, levá 4, přes horizont, bacha, brzda, levá 3, drž se vlevo, vynáší, jo, značka, pravá 4, dlouhá, bacha, pravá 4, horizont, jo, brzda, pravá 3, zúží, vynáší, pravá mírná, horizont, drž se vlevo, levá mírná, bacha, kope, skok, 160, drž se vpravo, přes horizont, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, ostrá brzda, skála, před, horizont, pravá 3, horizont, drž se vlevo, levá 4, dlouhá, jo, tam je moje jméno na tom kamenu, normálně. Ostrá brzda, levá 2, dlouhá, utahuje, brzda, pravá 3, dlouhá, horizont, brzda, pravá 3, vynáší, bacha, ostrá brzda, levá 2, dlouhá, 160, před, horizont, ostrá brzda, pravá 4, zúží, bacha, bacha, most, levá 4, jo, levá 3, bacha, přes horizont, jo, levá 3, dlouhá, brzda, pravá 3, dlouhá, vynáší, pravá 4, dlouhá, horizont, drž se vpravo, drž se vlevo, skok, skok, 120, pravá 6, rozšíří, skok, levá mírná, přes horizont, skok, levá mírná, skok, pravá mírná, 200, levá mírná, horizont, drž se vlevo, bacha, levá 5, dlouhá, přes horizont, pravá mírná, horizont, skok, pravá 5, dlouhá, přes horizont, 120, skok, levá mírná, skok, drž se vlevo, levá mírná, stop, bacha, levá 4, řízdí, přes horizont, 160. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 150. Skok. Levá 6, dlouhá, přes horizont, ostrá brzda, levá 3, neřeš, 300. Thank you.
Do, pravá, tři, bacha, vynáší, dlouhá, dlouhá, levá mírná. Přes horizont, dlouhá, 80, bacha, brzda, levá, tři, přes horizont. Drž se vlevo, levá mírná, horizont, do, brzda, pravá, dva, dlouhá. Pravá mírná, bacha, horizont, do, brzda, levá dva, dlouhá. Pravá šest, dlouhá. Levá šest, přijedný, horizont, do, brzda, pravá tři, neřeš. Pravá šest, dlouhá. Horizont, drž se vpravo, pravá šest, neřeš, levá mírná, horizont, do, ostrá brzda, levá dva. Přes horizont, pravá pět, dlouhá, přes horizont. Skok, 120. Pravá šest, před, horizont, brzda, levá čtyři, neřeš. Levá šest, bacha, levá čtyři, vynáší, horizont, drž se vpravo. Pravá čtyři, přes horizont, 160. Levá mírná, dlouhá, horizont, drž se vlevo, bacha, pravá čtyři, dlouhá, přes horizont, 180. Levá čtyři, dlouhá, přes horizont. Pravá šest, 150, brzda. Pravá čtyři, dlouhá, vynáší. Levá čtyři, zpomal, levá čtyři, horizont, ostrá brzda, levá dva, odboč. Pravá mírná, stop. Levá mírná, přes horizont, dlouhá. Pravá mírná, 160. Přes horizont, stop. Levá čtyři, dlouhá, vynáší. Horizont, drž se vlevo. Bacha, brzda, pravá čtyři, vynáší. Levá mírná, horizont, drž se vlevo. Levá čtyři, pravá pět, dlouhá. Skok, 180. Bacha, brzda, pravá čtyři, dlouhá, přes horizont. Levá mírná, dlouhá, přes horizont. Skok. Pravá mírná, moc, zúží. Pravá šest, drž se vpravo, přes horizont. Levá mírná, horizont, drž se vlevo, bacha, brzda, levá čtyři, přes horizont, vynáší. Pravá čtyři, kope, dlouhá, přes horizont. Drž se vlevo, přes horizont, 200. Levá šest, dlouhá, uvnitř pozor, přes horizont. Pravá pět, dlouhá, brzda, vynáší, přes horizont. Drž se vlevo, přes horizont, levá šest, 200. Drž se vpravo, přes horizont, brzda, levá čtyři. Pravá pět, utáhne, přes horizont. Pravá šest, dlouhá, přes horizont. Skok, 50, levá pět, dlouhá, přes horizont. Levá šest, 160. Pravá šest, přes horizont, bacha, pravá čtyři, opatrně, přes horizont. Levá šest, přes horizont, 70. Pravá šest, dlouhá, přes horizont, bacha, ostrá brzda, pravá tři, pravá šest, přes horizont. Levá čtyři, do, brzda, levá tři, dlouhá, utahuje, přes horizont, zúží,
dlouhá. Pravá 4, Nezeš, přes horizont. Levá 6. Drž se vpravo, přes horizont. Levá 5, dlouhá, horizont, drž se vlevo. Levá 6, dlouhá, 160. Přes horizont, 80, pravá 5, dlouhá, do pravá 4, kope. Přes horizont, rozšíří. Pravá 6, přes horizont. Bacha, levá 4, drž se vlevo, přes horizont, 120. Přes horizont, pravá 5, 100. Levá mírná, skok. Horizont, drž se vlevo, levá mírná, 100. Levá mírná, bacha, ostrá brzda, levá 3, utáhne, pravá mírná. Přes horizont, 150. Pravá 5, rozšíří. Levá mírná, pravá 6. Horizont, drž se vlevo, levá mírná, pravá 5. Horizont, brzda, levá 3, dlouhá, pravá 6. Přes horizont, 120. Levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, přes horizont, pravá 6, dlouhá. Drž se vpravo, přes horizont, 80, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 4, velké hrboly, vypust, bacha, přes horizont, zúží, bacha, bacha, levá 3, přes horizont, skok. Levá 5, do, ostrá brzda, bacha, bacha, pravá 2, nezeš, 100. Pravá mírná, ostrá brzda, levá 3, dlouhá. Značka, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, přes ručku. Levá 4, dlouhá, nezeš, opatrně, přes horizont, pravá mírná, dlouhá. Pravá mírná, vynáší, přes horizont, brzda, levá 3, dlouhá. Skok, pravá 6, dlouhá, u, značka, ostrá brzda. Horizont, pravá 2, odboč, pravá 1, přijízdí. Vpravo, pravá mírná, bacha, bacha, velké hrboly, levá 4, přes horizont, nezeš. Levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, přes horizont. Levá 4, vynáší, přes horizont. Levá 6, dlouhá. Pravá 4, bacha, přes horizont, levá mírná, 100. Levá 6, horizont, drž se vpravo, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, levá mírná, přes horizont, levá 5, levá 4, přes horizont, bacha, pravá 3, přes horizont, bacha, brzda, pravá 3, dlouhá, přes horizont, levá mírná, ostrá brzda, levá 2, klame, přes horizont, skok, 60, skok, pravá 6, před, horizont, bacha, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, velké hrboly, pravá 6, levá 5, přijízdí, přes horizont, levá mírná, levá 4, přes horizont, drž se vpravo, skok. Levá 4, přijízdí, pravá mírná, přes horizont.
Markýzy, přijízdy, horizont, pravá 6, dlouhá, přes horizont. Pravá mírná, bacha, levá 4, dlouhá, vynáší, přes horizont, bacha, horizont, brzda, levá 4, rozšíří, drž se vlevo, přes horizont, brzda, do pravá 3, 140, levá mírná, přes horizont, skok, bacha, levá 6, horizont, brzda, bacha, levá 2, skok, stop, už se posral teď. Ostrá brzda, levá 2, dlouhá, do pravá 3, dlouhá, přes horizont, 160, drž se vlevo, přes horizont, dlouhá, pravá 5, přijízdy, levá 4, dlouhá, přes horizont, brzda, do pravá 3, vynáší, přes horizont, pravá 5, přes horizont, 80, bacha, pravá 3, dlouhá, do levá 3, klame, 120, bacha, bacha, levá 3, utáhne, pravá 6, do bacha, levá 3, přes horizont, levá 4, dlouhá, bacha, pravá 3, přes horizont, drž se uprostřed, skok, bacha, pravá 3, dlouhá, levá mírná, pravá mírná, 140, drž se vpravo, skok, klikaté, levá 5, dlouhá, přes horizont, 120, levá 5, dlouhá, pravá 5, dlouhá, vynáší, do pravá 4, ostrá brzda, levá 2, do pravá 2, zúží, levá 6, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá, vynáší. Pravá 6, dlouhá, horizont, drž se vpravo. Levá 6, dlouhá. Přes horizont, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, pravá 6. Levá mírná, dlouhá, hrana, pravá 6, dlouhá, přes horizont, utáhne, cíl, finish, Jako bylo to na jistotku, ale já jsem to chtěl jako přežít hlavně. Vím jakoby... Jo, Valdo, přesně tak. Na jistotku, ale nechtěl jsem to úplně rozbít, nebo něco tak. Je mi jasný, že třeba jako Valda a Standa mi tady jako dají nějaký minutky, ale... 18:48. Benji, thank you. I tried my best. To byl rozpis Falco tohle, jo. Nebo počkej, já nevím. Jo, asi jo. Vím, že Onin Pohjaj byla Falco. Jo, teď nevím. Ale jelo se to pěkně.
What wheel I use? I use Thrustmaster TSPC with a formula ring, a formula rim. And maybe show you which one it is. I'm not a good cameraman, but it's this one. Oh, if you have Logitech's, it would be a great upgrade for you. Logitech is really like outdated, I would say. Ty vole Valdo, ty jsi ale chytrý. Já to totiž takhle normálně jezdím, víš? A nevím, proč to mám teďko posunutý. Vůbec mi to nedošlo. Já jsem byl dlouho pryč, no. To musím všechno vychytat znova. Tak jak se to tady domluvili, já jsem teď jako 20 minut vůbec nevnímal. Jo, teď budu jezdit blbě, já jsem to změnil, tak budu jezdit blbě. Bude ten anglický navigátor, jak jste to domluvili. Jak dlouhý je ten druhý lek? Víte to? Jo, tak určitě doladíme CZ verzi. 42 kiláků, tak to je dobrý. Pojď ještě dál. Já jsem teďko docela v hypeu právě, jakože, že bych jezdil. Sice zítra si za to budu nadávat, ale... Ale dělal bych si to ještě. Ježiš, tady. David Hradil, abys to nemusel dabovat i finsky, ty vole. to by byla teprve výzva. Představ si dabovat ve finštině. To bys byl frajer, to bys byl fakt frajer. Tak jdeme leg 2, let's go leg 2. Co tam je za to? Tam je to Kuohu, Peky, Ultima Jorvi, no to mám najetý teď. Finish co-driver. Let's go. Kdo chce finskýho co-drivera teď, pište do chatu. Chceme finskýho co-drivera. Nikdo? Chci vidět ty finský vlajky. Nejsou v emotikonech lajky nebo co? Ale jsou tady.
všechno, ale mezinárodní kopilot, Jack Check, Finnish Voice, let's go. Všechno bude. Brděl jsem to ani nerozbil, jenom bodywork lehký. Akurát se teda na to napiju a hned jsem zpět. Žádný ohlas na finského kopilota, tak to jsem docela zklamaný teďko teda, ale to budu muset vyjezdit. Stream ve finštině, tyhle, to by byla výzva. Asi najdu nějaký finský slovíčka do příště. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, 160. Pravá pět, dlouhá, do, brzda, odboč, levá dva. Pravá 6, 160. Levá 4, dlouhá. Pravá mírná, drž se vlevo, levá mírná. Pravá mírná. Kope, 180. Levá mírná, 70. Levá mírná, 160. Levá mírná, pravá mírná, skok, 120, pravá 6, drž se vpravo, levá 5, 70, levá 5, 100, pravá mírná, levá 6, neřeš, bacha, pravá 4, pravá 5, neřeš, levá mírná, levá 6, 80, pravá 5, drž se vpravo, bacha, skok, 120, přes horizont, pravá 5, aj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 
Krizovka jsem přijel. Levá 3, krátká. Pravá 5, do. Levá 5, 120. Tak to zase klid, jo. To se rozvášnil trošku, zase klidě. Horizont, drž se vlevo. Levá 5, krátká. Pravá 6, do. Levá 6, 50. Pravá 5, dlouhá, 150. Pravá mírná, přes horizont, levá 6, pravá 4, krátká, levá 4, drž se vpravo, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, levá 4, levá mírná, pravá 4, přes horizont, levá 5. Drž se uprostřed, horizont. Pravá mírná. Levá 5. Pravá mírná, do. Pravá 5. Pravá 5. Levá 4, drž se uprostřed, horizont, bacha, bacha, ostrá brzda, pravá 2. Pravá mírná,
Pravá mírná, nezeš, 200. Přes horizont, pravá mírná, levá 5, dlouhá. Levá 5. Přes horizont, levá mírná, 140. Pravá 5, dlouhá, do. Ostrá brzda, levá 2, odboč. Pravá 5, do. Jo, jo, good save. Levá 4, dlouhá, 160. Pravá 5, levá mírná, do. Levá 5, pravá mírná. Drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 5, utáhne, do. Levá 4. Levá 5, dlouhá. Pravá 6, jeď plnej. Drž se vlevo, přes horizont. Pravá mírná, levá 6. Pravá mírná, levá mírná, 200. Levá 6, dlouhá. Cíl. Žádná krize. To bylo safe, to bylo úplně safe. Vypočítaný. Přesně tak, řízený smyk. Takhle to bylo. So safe. V palku jako jo, hele. Jede se mi na tom moc hezky. No. Pojky, let's go pojky. Jsem si strnul samolepky na zadku. Asi jo, no. Je to dost možné. Trošku vrvaný to je, ale nic extra. Tak jo, let's go. Změna na lupis. No teďko jo, no. Tohle co nemáme. Jak uvidíme. Tady opatrněji radši. 3, 2, 1, jeď, 180. Jeď. Levá mírná, 140. Pravá, 3, kope, 160. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, dlouhá, nezeš, kope. O, hodně utáhne teda, hodně utáhne. Pravá mírná, 40. Drž se vlevo, přes horizont, bacha. Pravá 5, nezeš, hodně utáhne, stop. Pravá mírná, levá 5, zúží, 60. Drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont, brzdí levou, levá 5, přes horizont. Já brzdím furt levou! Pičo.
Já nevím. Ale tam podle mě nebyla levá, ne? Nebo jsem to jenom prostě, vole, přeslech. Ne, jako fakt teďko hlásil on tam tu levačku, prostě já si myslím, že ne. Ale možná jsem to jenom to, možná jsem to jenom v té rychlosti jako by nedal, jo, ale... Set. To set. Já se na to budu muset podívat, no. Jsem to jenom jako přeslech. Jo, že tam byla moc brzo, no. No, tak... Já jsem myslel, že si dáme zítra druhou půlku, tak si nedáme nic, no. Je. Yeah. Tak se vystřídáme se s Falkem, no, tak Falko podělal tu první, tak třeba se mu povede teď, no. Nemůžu dát aspoň tu power stage? To ještě můžu, že jo? Pojedu na power stage, no. Jo, vlastně, no jo. Já jsem blbec. Ještě dva legy. Takže budu mít dvě SR-ka teďko, no. Brděl, ale to mě mrzí teda tohleto, no, to mě mrzí. To je v té trojce, own in pohja, no tak to ne, to už nepojedu dneska. Další 20 minut, ty. Máme jednu hodinu, já půjdu taky spát. Normálně vstál. No, hodinu ne, to už nebudu. Už nebudu. Dám si to zítra pravděpodobně. Ale ta Onin pohy a ta se mi povedla, tam mi jakoby líbilo, no. Sice jako jel jsem to tak jako na jistotku v podstatě, ale to bylo jako hezký. Škoda, no, moc škoda tohleto. Ale já si myslím, že tady bude úmrtnost asi hodně velká, že tohle bude hodně těžká rally. Je, ale nepotěší to, no, tohleto. Falko, jestli máš rozpisy, tak já určitě neberu. Uvidíme, no, uvidíme zítra. Zítra se na to asi vrhnu odpoledne. Večer zase takhle. A uvidíme. Teďko už bych to stejně nezjel dobře, teďko ve mně převládá to zklamání toho, že jsem to takhle podělal, ale zítra do toho dám ještě všechno. Replay, no, počkej.
Já se to tady přesto. Jo, děkuji, myslím, že jako test to bylo super dneska. Ještě jsi domluvil mezinárodní spolupráci. Kdo to má? Falko, to by bylo úplně mega super. A to bylo ono. Naučte mě ovládat ten replay. Umím očividně. Dva, tři přes horizont, jo. No, pět přes horizont. Bach. Jak to nefunguje? Dáme nějaký zpomalený záběr. Jak pustím ten replay. Jo. Bacha. No to je hrozně pozdě, ale ne zahlášený. Jestli to je podle těchto těch. Jo, že to je ta sama, že to je ta sama, co jsem v ní už skončil tenkrát. Nějak vrátím takhle někam třeba. A zlomit hlášky v replay. Počkej, je to. Jo, tady to je. Já na to čumím a nevidím to.
Když se vpravo přes horizont, 120, bacha, levá, 3, přes horizont. No tak schválně. Levá 5, přes horizont. Most. A to už je ta další. To pravá je další, 6, další. Utáhne, bacha, přes horizont. Pravá 3, utáhne, neřeš, 200. Tak já to vrátím ještě víc. Vrátím ještě víc. Drž se vpravo, přes... Je hejbnout s tou kamerou, že? Ne? Hlu. Ty tam napíšu. Ne. To je nic. To je nic. Už na to mám někde zakázaný nebo něco takového. Tečko taky ne. Ni jedno. Jednou. Horizont, drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont, brzdí levou. Levá 5, ale jo, on říká horizont. Tady, OK, no. Já zase, vole, jedu doprava prostě. Pravá 6, utáhne, bacha, přes horizont. Pravá 3, utáhne, neřeš, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont. Brzdí levou, drž se vpravo, přes horizont. Auto. Drž se vpravo, přes horizont, 120, bacha, levá 3, přes horizont, brzdí levou, levá 3, přes horizont, teď, přes no. Horizont. A brzdí máš tady, no. Most. Pravá 6, utáhne, bacha, přes horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, 200. Asi by to mohl říct dřív. Bacha, levá. So. We analyzed it and the result is the driver is bad. Já bych si normálně na tuhle tu zatáčku bych si normálně nechal namluvit úplně nějakou originální prostě hlášku, abych věděl, že to je ona prostě. Já čeku, přesně to říkám teď. Přesně to říkám. Jo, takže nechám si to projít hlavou a něco vymyslím. Jo, na perníčka, přesně tak. Na perníčka, bacha na to. A já už budu vědět, už tady budu mít tu brzdu připravenou. Nedrop, si si. Nedrop. To by bylo cool. Jo, já si to tam dopíšu někam. Nedrop. Já musím mít nedrop. Jo, no napiš tam, vole, tvoje levá nedrop. To bys mohl dát. Bože. Ale skáče to tady hezky, hele. Říkáte, Finsko dobrý, ne?
Se otáčí ta kamera ještě. No, ten předek brát nebudu, ten je hrozný. Máme nějaký screenshot. Neverending story. To je dobrý. To je dobrý. Je škoda, že jsem urval ten předek. Ale ona si v tom replay to ukazuje blbě, protože já jsem neměl urvaný předek tady až potom. Všemu. Přehnal. Come on. Ježiši, co jste to tam klipli? Já to radši nebudu ani otvírat. Bojím, bojím. Takže čau. Dneska si dáme dojezd druhýho Historic Cupu na DTRku. Musím to dojet dneska, protože zítra už mě bude čekat iRacing. Není tak jako ve čtvrtek, pokud teda mě tam pustí po tom, co předvedu zítra, protože jsem to zhruba tak půl roku vůbec nejel. Ale uvidíme. Uvidíme, jestli mě to tam vůbec pustí na trať a budu schopný tam něco vůbec řídit. Ale teď si dáme DTR-ko. Nainstaloval jsem si tu aktualizaci na navigátora, takže doufám, že se nedostanu do situace jako Falco, který mu to tam prej nějak hlásilo špatně. No a pustíme se do toho. Tak na začátek krásně Onin Pohja. To se mi docela povedla v tom prvním průjezdu. Jako vidíme, jak to půjde teď. Dobrý den, pane navigátor. Dobrý den. Dneska už budu poslouchat pozorně, slibuju. A myslím, že ta RZ, ve který jsem to zahodil do toho lesa, už tam stejně nebude, takže by to mělo být v pohodě. Rozpisy máš, no, já se je budu snažit poslouchat. Vypadá to, že tam sedíš v tom autě. Pedály fungujou, volant se otáčí a blinkry nepotřebuju. Tak let's go. 3, 2, 1, jeď. Jedu. Pravá 4, dlouhá, stop. Přes horizont, pravá mírná,
5, 80, skok, levá 5, přes horizont, utáhne, levá 3, dlouhá, přes horizont, stop. No ty vole. Začátek dobrý. No. Bacha, utáhne. Pravá 5, pravá 1, 50. Takže já mám nějaký problém. Nějak nefunguje totiž feedback. Nic není. Chci to prčit. Mám tu pauzu. Chci to nastavit. To nenastavím. To je. Je. Musím schválně odpojit. No nevím, nevím. Ne, udělal jsem nějakou blbost? Oh. Čus, čus, rudá, rudá, čus. Teď jsem to pustil a už skoro nejedu, hele. No, tak. Tak je něco špatně. No, ale dobrý, teď už to vypadá, že to chytlo. Skok, 60. Levá 3, přijízdí, přes horizont, pravá 6, 180. Levá 3, dlouhá, přes horizont, utáhne. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 70. Pravá 4, přes horizont, 70. Levá 4, přijízdí, přes horizont, pravá 6, bacha, pravá 5, utáhne 3, přes horizont, drž se vlevo, skok, 70. Pravá 3, přijízdí, přes horizont, 70, drž se uprostřed, skok. Vole, uprostřed, kámo. Pravá mírná, 80, levá 5, dlouhá, do, přes horizont, pravá mírná, skok, 80. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, 50, levá 2, dlouhá, utáhne, přes horizont, 30. Skok, levá 5, dlouhá, bacha, přes horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, přijízdí, levá 5, přijízdí, přes horizont, pravá 5, levá 6, pravá 5, nezeš, levá 5, nezeš, 60, skok, pravá 6, levá 5, přes horizont, levá 2, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne, bacha, pravá 5, utáhne, přes horizont, 40, pravá 2, zúží, stop, pravá mírná, 120, přes horizont, levá mírná, bacha, skok, 160, drž se vpravo, přes horizont, 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, přes horizont, pravá 4, přes horizont, levá 3, dlouhá. Pit. Pravá 5, utáhne, bacha, bacha, 50, levá 6, levá 2, dlouhá, otevírá, 70. Bacha.
No dneska to moc nejde teda. Já se rozhodil hned na začátku a už nemám tempo. Nemám tempo. Pravá 3. Bacha. Levá 3. Dlouhá. Utáhne 2. 160. Přes horizont. Pravá 4. Zúží. 70. Levá 3. Přes horizont, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 60. Pravá 3, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, dlouhá, váže přes horizont, utáhne, 50. Drž se vlevo, skok, 100. Skok, 120. Robím do fíka. Už jsem stačil rozbít sklo a skoro skončit. Levá mírná, přes horizont, 70. Skok. Ale se tam dobrý. Levá mírná, 80. Skok. Pravá mírná, 250. Brzdí levou, přes horizont, drž se uprostřed. Levá 5, dlouhá, přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, 80. Skok. Pravá 5, dlouhá, brzdí levou, přes horizont, 120, skok. To brzdí levou to mi nemusí říkat, já brzdím levou furt. Skok, 50, skok, možná, levá 6, 100, levá 5, přijízdy, brzdí levou, přes horizont, 160. Pravá 4, přes horizont, 150. Skok, 120. Levá 5, dlouhá, přes horizont, bacha, bacha. Levá 2, utáhne, 200, nejdeš. Skok, 50, skok, 150. Pravá 4, utáhne, do, pravá 3, konec utáhne. Levá 6. Přes horizont, dlouhá, 120. Čau Martine, čau. Levá 2, lehká, přes horizont, 100. Bacha, bacha, levá 5, přes horizont, pravá 2, utáhne. Pravá mírná, bacha, přes horizont, levá 3, dlouhá, utáhne 2. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 5, přijízdy, přes horizont. Pravá 3, neřeš, 50. Pravá 5, dlouhá, 50. Vole, ale furt to jde bokem nějak dneska. Jedna třetina, no, to je furt, to je furt dost. Levá mírná, bacha, přes horizont. Levá 2, 100. Kráso. Já srandu. Ale hlavně to... Přes horizont. Pravá 4, dlouhá, přes horizont. No hrozně to dávám, tyjo. Skok, 120. Levá 4, to jsem ten první průjezd měl tak krásný, tyjo. Levá mírná, 100, bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, 100. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 160. Levá 6, dlouhá, přes horizont, zúží. Pravá 3, dlouhá, otevírá, přes horizont. Levá 4, dlouhá, přes horizont, utáhne, 120. Pravá 5, 180. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 80. Marceli, čus, čus. Levá 5, levá 3, drž se vpravo, přes horizont, bacha. Levá 1.
Pravá mírná, stop. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160. Přes horizont, 120, levá 4, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 3, dlouhá, otevírá, 70. Levá mírná, přes horizont, levá 4, utáhne, 80. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 120. Skok, skok, 200. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, 80. Levá 6, dlouhá, přes horizont, 100. Skok, 70. Pravá mírná, most, zúží, 100. Pravá 6, utáhne, přes horizont, neřeš, 80, levá 6, přes horizont, 60, levá 4, utáhne, přes horizont, 80, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 120, drž se vlevo, přes horizont, 200, levá 5, dlouhá, přes horizont, 120, dlouhá, přes horizont, hodně utáhne, 70. Hodně utáhne. Drž se vpravo, přes horizont, levá 5, 200. Drž se vpravo, přes horizont, 40, levá 4, utáhne, 80. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 120. Pravá 5, dlouhá. Přes horizont, skok, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, levá 5, 160, pravá 5, přes horizont, 60, pravá 5, přes horizont, levá 5, přes horizont, 70, pravá 5, dlouhá, přes horizont, bacha, pravá 2, pravá 5, přes horizont, 40, levá 4, levá 3, dlouhá, konec utáhne, těžká, přes horizont, zúží, pravá 5, dlouhá, 40, děkuji, díky, díky, a měj se. Neřeš, přes horizont, levá 4, 140, drž se vpravo, přes horizont, budou nějaký nový hlášky. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, přes horizont, 50. Na moje speciální zatáčky třeba. Levá 6, dlouhá, 160. Bacha, bacha, jo, přes horizont, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne 3, přes horizont, 120. Pravá 5, přes horizont, 80. Levá 4, utáhne, přes horizont, 120. Přes horizont, pravá 4, ano, nedrop, skok. Přesně tak, nedrop jsem myslel. Levá mírná, skok. To je hláška, kterou nutně potřebuju. Levá 6, stop. Levá mírná, bacha. Levá 2, stop. Pravá mírná. Ne. Klid. Dobrý, hlavně nevypadnou tady, hlavně dojet. 150. Tak pak pencle jak hovada. Pravá 4, rozšíří. Bacha, Míko. Pravá 5, přes horizont, levá mírna. Ještě potřebuju to, vyliš mi po levu. Pravá 4, dlouhá, 50. Přes horizont, levá 3, dlouhá, 80. Pravá 6, utáhne, přes horizont, 120. Levá 4, dlouhá, hodně utáhne, přes horizont, 70. Pravá 5, dlouhá, 70. A budeš vždycky v nějaký hnusný zatáčce. 80, levá 5, dlouhá, 120. Knoflíček, ne. Pravá 3, utáhne,
60, skok. Já už to zase čtu a neposlouchám ten rozpis, ale... Pravá 2, utáhne, stop. Pravá 6, 80. Levá 3, dlouhá, 160. Pravý vracák, 60. Levá 3, utáhne, přes horizont, pravá mírná, dlouhá, 120. Pravá 6, přes horizont, 100. Levá 2, dlouhá, 70. Skok. Pravá 4, utáhne, 120. Bacha, přes horizont. Levá 5, pravá 2, přijedný, 300, utáhne. Přes horizont, pravá 6, 50, přes horizont, levá 4, utáhne, 100. Levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, dlouhá, přes horizont, 70. Levá 2, 30, přes horizont, levá 5, dlouhá, 100, pravá 4, utáhne, přes horizont, levá mírná, 100, levá mírná, přes horizont, 80, pravá 6, dlouhá, přes horizont, levá 6, přes horizont, 50, levá 4, levá 4, přes horizont, pravá 3, přes horizont, 70, pravá 2, přijedný, přes horizont, bacha, bacha, levá 5, 60. Když tohle nevědeš, jo. Levá 5, 60. Levá 2, přes horizont, 60. Skok, 60. Skok, pravá 5, 60. Přes horizont, levá 4, utáhne, pravá 5, přes horizont, 80. Pravá 4, přes horizont, levá 5, přes horizont, pravá 5. Levá 4, přijízdí, přes horizont, 70. Levá 6, 60. Levá 3, přes horizont, drž se vpravo, skok, 80. Levá 5, přijízdí, pravá mírná, přes horizont, 80. Levá 5, přijízdí, drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, přes horizont, stop. Pravá mírná, 60, levá 4, dlouhá, váže přes horizont, utáhne, bacha, bacha, brzda, přes horizont, levá 4, utáhne, 80, drž se vlevo, přes horizont, brzda, pravá 2, utáhne, 140, levá mírná, přes horizont, 80, skok, bacha, levá 6, přes horizont, levá 3, utáhne, 50, skok, 120, levá 2, utáhne, pravá 2, dlouhá, přes horizont, 160, drž se vlevo, přes horizont, dlouhá, 50, pravá 5, přijízdí, přes skok, levá 3, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 50, pravá 2, přes horizont, 50, pravá 4, přes horizont, 100, pravá 3, levá 2, utáhne, 140, levá
3, hodně utáhne, pravá 5. Levá 3, přes horizont. Levá 2, dlouhá, utáhne. Pravá 2, utáhne, přes horizont, 60, drž se uprostřed. Skok, bacha, skok. Pravá 2, dlouhá, 120, hodně utáhne. Levá 5. Pravá 6, 140. Drž se vpravo, skok. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, hodně dlouhá. Bacha, bacha, brzda, 40. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, zúží, levá mírná, rozšíří, 180. Už konec, prosím. Levá 2, dlouhá. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne, 50. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 40. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, pravá 5, 70. Levá 6, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne. Cíl. No. Je to v cíli. To je důležitý. Protože tady nechceš jako skončit. To je pak velká penalta. No ale teda vůbec se dneska necítím ve formě. Vyšel jsi z formy, ano, přesně, to je přesně hláška pro dnešní den. Ale teda ten první průjezd byl mnohem lepší, no. Ten byl nějaký asi 2 minuty horší. Ten první průjezd byl fakt úplně krásný a to jsem v tom prvním průjezdu ještě jel tak jakože spíš jako na jistotu, že jsem tam mohl ještě klidně někde přitlačit. Dali nám dan na hake, jo. Tak uvidíme, no. Mně už je to asi jedno, já už mám stejně nějakých 25 minut ztrátu. Ale aspoň mi nevypad prout, no. Ne, žádný 2 hodiny už nebudou. Teď už je to v pohodě. Docela jsem toho dost rozbil. Křeče do nohy, ježiš, no, to mě třeba čeká taky za chvilku. To je všechno Valdova chyba, ale. Čau, čau. Zavři si ty dveře, Jacku. Sakra, pojedem s otevřenýma dveřma. Jako navigovat umí, ale dveře zavřít neumí.
3, 2, 1, jeď. Levá mírná. Jo, asi jsem ho zavařil, tak je tady vedro. 450. Línie pravá 3, utáhne 160. Ale ne, já to nevytočím. Budeme dělat jenom jako, že je to jako přetočení replaye zpátky. Úplně plynule navážu tady, jo. Levá 3, nezeš, poloviční, utáhne, 250. Pravá 4, do, levý vracák, nezeš, levá 5, stop. Pravá 4, 140. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá mírná, 160. Levá mírná, 120. Pravá 6, 150. Pravá 5, dlouhá, mínus, zúží. Přes horizont, pravá 6, zúží, pravá 5, zúží, levá 4, nezeš, 150. Pravá 5, dlouhá, 100. Bacha, skok, utáhne, drž se vpravo, 120. Drž se vpravo, no taky mi ty strany moc nejdou. Přes horizont, 180. Levá 1, nezeš. Utáhne, skok, 250. Přes horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 100. Horizont, do, levá 4, utáhne, pravá 5, utáhne, skok, 140. Bacha, levá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Za cílem, dobrý. He, dobrý, jak to střídá ty hlášky, to se mi líbí. No, nějaký pěkný souboj, no, jenže já mám to auto rozbitý, víš, ono to moc nefunguje. A když ještě nefunguje hlava k tomu. Kůhu. Jsem jel v tréninku. Tak uvidíme. Kámen. Pravá 3, přijízdy, krátká, 160. Levá 4, dlouhá, utáhne, otevře, 100. Pravá 5, levá 5. Pravá mírná, 300. Kope, 180.
levá mírná, 70, levá mírná, 160. Levá mírná, pravá mírná, do, skok, 140, pravá 5, 60. Levá 4, přijízdy, 70. Levá 3, dlouhá, otevírá, 100. Pravá 5. Levá 5, neřeš, pravá 2. Pravá 3, neřeš, 160. Levá 5, stop. Pravá 4, utáhne, přeskok, přijízdy, 120. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, konec utáhne. Je v pohodě, to je zkratka. Pravá 5, levá 2. Pravá 4, poloviční, levá 3, 120. Oj. O, dobrý. Jsem měl docela strach. Přes horizont, levá 5, 70, pravá 5, neřeš, levá 3, krátká, pravá 3, dlouhá, neřeš, 150. Pravá 5, přes horizont, levá 5, pravá 3, drž se vpravo, levá 2, otevírá. Drž se vpravo, do, přes horizont. Drž se uprostřed, do, přes horizont, pravá 4, levá 3, levá 6, 140, pravá 3, utáhne, přes horizont, levá 5, 70, drž se vpravo, do, přes horizont, levá mírná, pravá 5, 120, levá 3, krátká, pravá 6, pravá 3, pravá 4, dlouhá, levá 2, 30, drž se uprostřed, do, přes horizont, brzda, pravá 2, pravá 6, 60, pravá 5, neřeš, 200, přes horizont, do, pravá mírná, 100, levá 5, dlouhá, levá 3, utáhne, poloviční, 60, přes horizont, levá 5, 140. Přes horizont, levá 5, 140. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 80, brzda. Levá 2, neřeš, 80. Pravá 3, přijízdy, krátká, levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 160. Pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, pravá mírná. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 60, pravá 5, utáhne, levá 2, přijízdy, krátká, levá 3, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 5, stop. Drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, poloviční, levá 5, stop. Pravá mírná, levá mírná, 200. Levá 5, dlouhá. Za cílem, dobrý. No, škoda tam ty chybky, no. Nebo dvou chybek vlastně, no. Ale nevadí. Nevadí. Pořád žiju, to je důležitý. Trošku mě štve, že říkám, že jsem to jel v tréninku a pak dělám chybu přesně na těch dvou místech, na kterých jsem udělal chybu i v tom tréninku.
Jo, zpět máme dlouhý servis, takže to opravím. Křemba Kentibird, já to vůbec neznám asi. Budu spolehat na spolujezdce. A už si zavřel dveře, dobrý. Asi začíná být zima. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, 140. Pravá 3, utáhne 70. Pravá 3, velké hrboly 80. Pravá 6, utáhne 180. Levá 3, utáhne, zúží, pravá 6, 350. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, stop. Uvnitř pozor, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, levá 4, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zúží. Pravá 3, utáhne. Pravá 2, stop. Bacha. Levá 2, 250. Levá 4, dlouhá. Krátká, pravá 3, zúží, 140. Levá 5, bacha, 120. Pravá 2, neřeš. Levá 5. Drž se uprostřed, přes horizont, 100. Levá 2, zúží, pravá 1. Levá 6, přes horizont, 70. Pravá 4, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 120. Uvnitř pozor, pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, poloviční. Levá 2, zúží, poloviční. Pravá 5, dlouhá, 100. Levá mírná, bacha, přes horizont. Pravá 3, poloviční, 200. Bacha. Pravá 3, utáhne, poloviční, váže přes horizont, levá 3, utáhne, stop. Levá 3, utáhne, poloviční, neřeš, stop. Levá 6, přes horizont, 160. Bacha, pravá 2, zúží, levá 6. Bacha, pravá 5. Pravá 1, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 80. Krátká, levá 3, 120. Most, 120. Horizont, drž se uprostřed, 450. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, přijízdí, 800.
víc. Kope, pravá čtyři, utáhnem, kope, stop. Horizont, drž se uprostřed, bacha, levá pět, levá dva, pravá pět, 30. Ne, to snad není možný, jak mě to může hodit na střechu. Drž se uprostřed, přes horizont, levá čtyři, levá tři, 160. Pravá čtyři, utáhne, 120. Drž se uprostřed, přes horizont, krátká, pravá čtyři, 30, přes horizont, pravá pět, zúží, drž, levá čtyři, utáhne. No, a je z toho šestý místo. První bych byl možná, no, kdybych se tam nehodil na bok. To je škoda. To byl takový krásný průjezd. A nevadí, no. To je rally. To je rally. Důležitý je, že žiju, jako já to chci hlavně nějak jako dojet. Tak vyhraju tady. Jelanda. Tak, let's go. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 140, skok, 60, skok, 140, levá 6, skok, 100, pravá 3, zúží, levá 3, otevírá, levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží, pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160, skok, 250. Opatrně, pravá 3, neřeš, utáhne 1, dlouhá, levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Je. Velké hrboly, 250. Něco je špatně. Teď se mi to začalo nějak kousat. Levá 5, 80. Přes horizont, 180. Levá 4, přijízdí, do, přes horizont, 100. Most. Přijízdí, pravá 3, utáhne, do, přes horizont, zúží, drž se vpravo, kope, 120. A je konec. Spadlo to, no. Spadlo to úplně celý.
Tam už někdo už tam psal, že mu to taky spadlo, že jo, v tom, jestli to nemůže být třeba tou tratí nebo něco takového špatně. Pak schválně zjistím, jestli to bylo na stejné trati, no. No. Je smůla, no. Teď to bude asi chvilku trvat, než se to tam objeví. A nebo budu muset na web přes to super rally. Čus Valdo, hele, akorát mi to spadlo. Prostě celá hra padla dolů. Nějaká taková ta švédská Dylanda, myslím, že se jmenuje. Já vím, že už tam někdo už tam psal, že mu to taky spadlo, tak jestli náhodou třeba to nebylo ve stejný RZ-tě. Dobra, no. Tak jako by, já už jsem stejně měl velký průšvih z toho prvního legu, no. Nebo z druhého teda, ale naštve to, no, když to takhle spadne. Najednou se mi to začalo jako trošku jako kousat. A pak to padlo prostě úplně celý. No, to budu muset tu dělat přes to, no. Ten web. Víc jak 14, no to asi budu mít víc jak 14. Ale počkej, je to, tady z toho mám 5, tady mi to spadlo, no to, tak to ještě nemám, 14 ještě nemám, tady v té Dylandě mě to spadlo. Já jenom teďko nevím, jak se dostanu do toho. No, tady nemám ani to super rally. Tak to bude asi chvilku trvat. No nic, hele, tak si zajdu aspoň ten svůj šílený TTR sprint teď. Možná i vyhraju, protože ho pravděpodobně pojedu jako jediný. Tak zatím vypadá. Estrada da banana. Let's go. Pravá 4, utáhne 50. Levá 5, utáhne. Banány budou. Levá 5, utáhne. Když je dost. Levá 3, utáhne 70. Jo, ale kope to do toho volantu.
Bacha, pravá 3, 120. Kope, levá 5, kope, 60. Pravá 4, 60. Pravá 4, 100. Bacha, levý vracák, 60. Pravá 3, utáhne přes horizont, 40. Pravá 4, utáhne, 50. Pravá 5, utáhne, velké hrboli. Krátká, levá 5, pravá 3. Levá 3, 40, pravá 3, 140. A něco jsem tam nechal. 140. Pravá 3, pravá 4, přes horizont, rovně. Levá 3, přes horizont. Drž se vpravo, levá 4, utáhne. Bacha, velký skok. Levá 2, na asfalt, 70. Pravá 4, 60. Pravá 4, 60, pravá 5, horizont, pravá 3, levá 4, 100. Krátká, levá 3, přes horizont, rovně, 180. Bacha, retarder zprava, utáhne, 40, levá 3, 80. Levá 2, do pravá 2, 120. Krásná jízda. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, otevírá, 70. Levá 2, neřeš, horizont, rovně, 40. Levá 3, pravá 3, neřeš, levá 5, neřeš, rovně, 100. Pravá 1, 40, levá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 3, přes horizont, 50. Pravá 6, 40, skok, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 2, 40, pravá 3, utáhne, přes horizont, zúží, do krátká, levá 3, do pravá 4, utáhne, přes horizont, zúží, do levá 2. Krátká, pravá 3, 40, pravá 4, dlouhá, přes horizont, hodně utáhne, levý vracák, krátká, levá 4, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, do cíl. Jo, já jsem ještě druhej nakonec. Tak banány nic moc teda. Ale to jsem si nadrobil, že jo? Můžu si za to sám. Tři, dva, jedna. Jeď. Pravá 3, levá 3, levá 3. Bordo, ano. Pravá 4, potvrzuju. Do, přes horizont, pravá 1. Čím se líbil ten název. Levá 3, přes horizont, 70. Já jsem nebyl připravený, já jsem nečekal, krátka, že bych někdy mohl vůbec... Levá 5,
se dostat na pozici, kde bych vybíral trať. Levá 5, do krátká, pravá 4, drž se uprostřed, přes horizont, do levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, krátká, pravá 6, horizont, rovně, levá 6, pravá 5, levá 3, pravá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, do levý vracák, neřeš, pravá 6, krátká, levá 6, do pravá 5, kope, levá 3, pravá 3, 50, bacha bacha, těžká, velký skok, pravá 2, neřeš, přes horizont, rovně, 50, no vidíš, textura levá 5, okna. Dlouhá, utáhne, stop. To jsem zapomněl. Drž se vpravo, brzda, kopeček, levá 1, do pravá 3, 40. Levá 6, pravá 3, bacha, retarder zleva, 70. To je ale debilní retarder tohle. Kopeček, levá 6, 120, přes horizont, rovně, pravá 4, 100. Pravá 4, levá 3, přes horizont, levá 6. Levá 4, 70. Pravá 2, na šotolinu, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 4, utáhne. Přes horizont, krátká, levá 4, pravá 3. Přes horizont, pravá 5, levá 3, levá 3, 70. Pravá 6, levá 3, do, přes horizont, pravá 3, krátká, levá 3, krátká, pravá 5, 60, levá 5, utáhne, 40, pravá 6, brzda, levá 4, utáhne, 40, levá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne, levá 3, 70, pravý vracák, 120. Levá 4, otevírá, z kopce, 50. Levá 4, 50, bacha, pravá 5, utáhne, velké hrboly, 100. Levá 3, 60, bacha. Pravá 2, kope, do, pravá 6, 50, pravá 5, utáhne, 40, levá 4, utáhne, utáhne, 60, pravá 3, dlouhá, 80, to jsem myslel, že teď skončím, to by mě nebylo. Levá 4, cíl. No, jaké stráda by byla za náma? Dáme se, jestli už to tady naskočilo, nenaskočilo. Tady, jo, tady to má. Tak. No a jde se pokračovat teda asi čtvrtým legem. Kabutstrofen. Teď můžu jet z hranu jako Falco, protože už vlastně o nic nejde stejně. Tři, dva, jedna, jeď.
Pravá dva, levá dva. Krátká, levá čtyři, přes horizont, krátká, pravá pět, stop. Pravá pět, 180. Pravá tři, 120. Bacha, velký skok, do levá dva, zúží. Pravá pět, 160. Levá čtyři, nezeš, zúží. Pravá čtyři, přijízdí. Levá pět, 50. Pravá tři, utáhne, poloviční, zúží, 60. Bacha, levá pět, dlouhá, utáhne tři, 60. Pravá šest, kopeček. Levá tři, nezeš, kope, 60. Bacha, pravá čtyři, přes horizont. Pravá dva. Levá čtyři, utáhne, 60. Levá tři, utáhne, těžká, zúží, do. Pravá dva, nezeš, 70. Pravá čtyři, přes horizont. Pravá tři. Levá dva, dlouhá, utáhne, 120. Levá pět, 100. Drž se vpravo, skok, nezeš, 200. Brzda, velký skok, do, pravá dva, nezeš, 100. Levá dva, kope, 250. Levá šest, 60. Pravá čtyři, kope. Levá tři, nezeš, utáhne, zúží, 120. Pravá dva, utáhne, velké hrboli. Levá šest, dlouhá. Levá tři, utáhne, 50. Pravá tři, 70. Bacha, krátká, pravá pět. Levá dva, nezeš, možná, 60. Přes horizont, do, pravá pět, dlouhá, utáhne. Levá šest, 120. Levá tři, dlouhá, utáhne, zúží, horizont. Pravá dva. Cíl, dáme to ještě jednou. Tři vteřinky na Falka. To není špatný úplně. Tady už závodíme jenom o prestiž. Kdybych takhle zajel všechny, to by bylo tak krásný. A Dylanda, ještě jednou. No tak to jsem zvědavý, tady na tý RZ-tě mi to spadlo. Tak uvidíme, jestli to má něco společného s tou tratí, nebo jestli to byla jenom náhoda. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá tři, 140. Skok, 60. Skok, 140. Levá šest, skok, 100. Pravá tři, zúží. Levá tři, otevírá. Levá čtyři, utáhne, váže přes horizont, zúží. Pravá čtyři, nezeš, ostrá, klikaté, 160. Skok, 250. Opatrně, pravá tři, nezeš, utáhne jedna, dlouhá, levá čtyři, 70. Skok,
95, rozšíří velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 5, 80, přes horizont, 180. Levá 4, přijízdí do přes horizont, stop, most. Utáhne do přes horizont, zúží, drž se vpravo, kope, 120, pravá 3, dlouhá, do přes horizont, otevře, utáhne, levá 4, přijízdí, otevírá, 180, skok, levá 5, jo, toho sloupu jsem se bál, no, já jsem to tam říznul a jel bych přímo do něj. Levá 4, rozšíří, 80, levá 6, pravá 6, přes horizont, pravá 5, utáhne, přes horizont, levá 3, zúží, pravá 4, krátká, 80, levá 5, nezeš, zúží, pravá 6, opatrně, levá 3, hodně utáhne, přes horizont, 140, opatrně, přes horizont, levá 5, zúží, pravá 5, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, 80, pravá 4, krátká, přijízdí, stop, bacha, levá 2. Levá 2, dokola. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100, plus. Levá 3, 180, plus. Levá 2, 50. Pravá 3, 100. Levá 3, přijízdí, 70. Přes horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, stop, utáhne, zúží. Pravá 4, pravá 2, přijízdí. Ne, to ne, to ne. Cíl. No, dobrý, 6 vteřin, no, to jsem trošku to tady... Trošku to tady vytáhnul před tím cílem. No vím, že jsem netrefil ty diváky, jsem se bál, že tam doklouž do těch diváků. Ale dobrý, no, teď se tady budeme nahánět, když už o nic nejde. Ale nevypnulo mě to hlavně, no. Tak tam prostě byl nějaký problém, no, nevím. Tak je pokálen. Nepokálej stromy, OK. Budu se snažit. Hlavně, aby stromy nepokálely mě. Můhli už bylo dost. Teď už to musím dojet aspoň. Všechno. 3, 2, 1, jeď. Ostrá brzda, horizont, do, bacha, pravá, jo, to je tadle, to je tadle. Neřeš, dlouhá, utáhne. O, už jsem tam malem byl vedle něj.
levá 3, utáhne, poloviční, skok do pravá 3, nezeš, levá 6, přes horizont, ten strom je tady výborný, ty. Do pravá 3, skok, levá 6, horizont, stop, pravá 5, přes horizont, horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160, bacha, pravá 3, dlouhá, otevírá, do, brzda, pravá 2, pomalu, 200, levá 5, horizont, do, levá 3, dlouhá, pravá 3, přijízdí, levá 3, přijízdí, horizont, zúží, do, bacha, kámen, v, pravá, hodně krátká, kámen, kámen, výborně, do, pravá 3, přijízdí, levá 6, dlouhá, že to hlásíš, skok, rovně, levá 6, pravá 6, přes horizont, pravá 6, přes skok, bylo divoký, levá 5, dlouhá, přijízdí, brzda, retarder zleva, pravá 4, utáhne, přes horizont, já jsem asi oddělal gumu, jak jsem dal ten skok, nebo něco, pravá 6, jak mi to tady vybruje, přes horizont, brzda, levá 3, utáhne, do, levá 2, přes horizont, pravá 4, zúží, do, levá 3, dlouhá, pravá 6, přes horizont, do, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, pravá 4, do, levá 3, přijízdí, levá 4, přijízdí, bacha, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, do, pravá 5, levá 4, přes horizont, levá 3, přijízdí, do, pravá 5, dlouhá, utáhne, zúží, do, levá 6, pravá 6, levá 5, bacha, bacha, levá 4, do, ostrá brzda, levá 1, přes ručku, pravá 3, bacha, vyplo, do, levá 4, přes horizont, brzda, do, pravá 3, pravá 4, přijízdí, levá 4, přes skok, cíl. Třetí, ale ty vole, ty časy tam, ty vole, to je pár vteřinek. Zavěšení, no, jasný, jasný. Já říkám kolo, ale jasný, zavěšení, no. Takže takový souboj odpadlíků jenom o tu čest tady, jakoby, před ohem o těch pár vteřinek, no. A vlastně máme ještě power stage, tam ještě půjde o body. Bacha na to. Deset kilometrů ještě a pak power stage, no, tyhle ty delší RZ-ty už mi dělají trošku problém. Tak těch 5-7 to zvládám v pohodě, 10 už začíná být unavený. Dobře, zrádná vypadá easy a vyhazuje do lesa. A tak. Je to vyhazuje do lesa všude.
Já si občas prostě usmyslím, hele, pěkný les a skočím 3, tam. 2, 1, levá 5, 140. Pravá 3, utáhne 70. Pravá 3, velké hrboly 80. Bude lesní round 3. Pravá 6, utáhne 180. Levá 3, utáhne, zúží. Pravá 6, 350. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont. Pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, 100. Uvnitř pozor, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, levá 4, dlouhá. S nich mám rád. Pravá 2, dlouhá, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zúží. Pravá 3, utáhne. Pravá 2, 100. Bacha. Levá 2, 250. Levá 4, dlouhá. Krátká, pravá 3, zúží, 140. Levá 5, bacha, 120. Pravá 2, neřeš. Levá 5. Drž se uprostřed, přes horizont, 100. Levá 2, zúží, pravá 1. Ten Falko jel jak magor tady už. 70. Pravá 4, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, 120. Uvnitř pozor, pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 4, poloviční. Levá 2, zúží, poloviční. Pravá 5, dlouhá, 100. Levá mírná, bacha, přes horizont, pravá 3, poloviční, 200. Bacha, pravá 3, utáhne, poloviční, váže přes horizont, levá 3, utáhne, 100. Levá 3, utáhne, poloviční, neřeš, 100. Levá 6, přes horizont, 160. Bacha, pravá 2, zúží, levá 6. Bacha, pravá 5. Pravá 1, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 80. Krátká, levá 3, 120. Most 120. Horizont, drž se uprostřed, 450. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, přízní, 800. Dvě kila, víc to nejede. Kope, pravá 4, utáhne, kope, 100. Horizont, drž se uprostřed, bacha, levá 5, levá 2. Pravá 5, 30. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 4. Levá 3, 160. Pravá 4, utáhne, 120.
uprostřed, přes horizont, krátká, pravá 4, 30, přes horizont, pravá 5, zúží, drž, levá 4, utáhne. 13 vteřin mi nadělil ještě, jo. A to jsem měl, ty vole, úplně hranu, ty vole. Teda mojí hranu, no. Nasraný Falko, ty vole, nasraný Falko. Ty vole, Valdo, normálně to je, já vím, že bych ti to neměl radit teďko jako tvůj soupeř, že jo, týmovi, ale že jsi mi dal ten setup, tak já ti teda poradím. Ty musíš toho Falka prostě vždycky nasrat něčím. A on pak pojede. Podívej se na to, hele, nasranej Falko, a tady prostě já to tam drtím, prostě hranu svojí a ještě dostanu 13 vteřin. Já vím, jako, že moje hra není jako nic moc, jo, ale myslím si, že jsem tohle dozajel jako velmi slušně. Tak to by tak nějak mohlo odpovídat. A zdravím Hermelinka. Děkuju za flow. Zítra se asi potkáme na trati, předpokládám. Až po půl roce zapnu iRacing. Jo, on Falko je hrozný démon, jako co se týče té rychlosti. To já jakoby na něj jakoby nemám, jo, ale prostě musí dojíždět, no. Musí to dojíždět. A teď jako v podstatě o nic nejde, ale baví mě to, že teďko jedeme prostě takhle vlastně beze strachu, že jako můžeme něco ztratit a jedeme takovýhle bomby docela, no. No nic, ale poslední power stage. Kuomiokoský. Tak snad z toho nebudu srát kostky, no. Jo, tak doufám, že se nic neposere, že se potkáme. A dávejte na mě bacha, prosím, jo, já jsem to strašně dlouho nejel a potřebuju větší prostor teď. Nový hlášky, jo, už si to teďko to natočil, jo. Martine, nazdar. To ty tady. Už tě nebaví Fortnite a tyhle ty dětské hry? Tam máme hláška dokola. Dokola máme táhlou, OK. A drobka tam mám. Tak já nevím, tak nebudeš hrát něco, co tě nebaví, ne? Dobře, já si počkám na ten individuál, aby byl vymazlený. Mí kluci třeba ještě něco vymyslej. No nic, hele, nebudem to... Kolik je tady kilometrů? Asi 180... Něco přes 180, myslím, že je tady. To dělá Valda, takže prostě nám naložil hafo. První byl asi 170 a teď je, nevím, 189 nebo kolik dokonce jsme. 179, no prostě kolem 180. Je to nálož. Jo, Marcias, dík, hele. Dobrou noc. Pozdravuj v pekle. Ty tam zítra jdeš. Mě už to naštěstí minulo. ...89, 3, no, pěkný. Hele, jeden 2, power stage, jeden. 1, jeď. 80. Levá 4, dlouhá, do, přes horizont,
60, kopeček, pravá 4, nezeš, stop, horizont, 70, horizont, pravá 4, nezeš, utáhne, přijízdní, pravá 4, nezeš, do, přes horizont, přijízdní, do, levá 3, nezeš, otevírá, 70, levá 6, do, přes horizont, pravá 6, 80, horizont, drž se vlevo, 100, bacha, horizont, drž se vpravo, brzda, 60, levá 3, 60, kopeček, 80. Jo, už je to v hajzlu. Tak nic no, tak nebudou body. Nebudou body. Kopeček 80, bacha, přes horizont, do, levá 3, minus 120. Kopeček, pravá 3, nezeš, horizont, levá 5, přijízdní, do, přes horizont, 80. Kopeček, levá 5, krátká, pravá 4, nezeš, 50, horizont, 200. Levá 5, nezeš, utáhne 3, do, přes horizont, zúží, pravá 4, 50, levá 4, přijízdní, do, přes horizont, levá 5, přes horizont, 70, krátká, pravá 5, stop, pravá 4, utáhne, stop. Cíl. A dobře, ještě jsem druhý z těch, co tam dojeli, no. Co jedete, Sakuro? Jo, ten Petit, a už to vidím, dobrý, já jsem jen zapej. Samir. Já jsem občas taky takový Samir, no. Nebude lepší, když si vystoupím. Hele, to už musíš zvážit sám. Ne, Falko psal, že tu power stage nedal, no, že tam někde se, nevím, otočil na střechu nebo něco takového. Už nevím přesně. Možná ne na střechu, ale vím, že psal určitě, že něco tam podělal. Takže tak.